Před pár měsícema na stejném místě stála stejně červená Ibiza. Ta ale neměla pod kapotou 1.8. 1.8, která v originále dělá 141 kW a v tomhle případě kW 200. Dneska se díváme na ultimátní hot hatch Seat Cupra 6P. Tohle je pro spoustu lidí nic moc hot hatch. Na první pohled nezajímavý, nemá samosvor a ve většině recenzí se dočtete, že to je takový mdlý a nemoc zajímavý. Jenže i v originále 141 kW na 1260 kg je správný recept na to mít hot hatch. Hot hatch není o tom, že to má 500 koní a jediný, co to umí dělat, je hrabat. Hot hatch je o tom, že to je zajímavý, správně sportovní autíčko. Jedničkový Golf taky neměl 500 koní a přesto fungoval skvěle. A pořád musíme brát v potaz, že tohle má kW 200. Takže jakýkoliv argument, že tohle není správně ostrý hot hatch, je asi docela lichej. Největší problém Ibizy je slovo hot hatch. V dnešní době hot hatch spousta lidí nechápe. A pořád si myslí, že čím víc výkonu, tím víc hot. Jenže hot hatch nikdy nebyl o výkonu. Hot hatch byl o kombinaci normálního hatchbacku se zábavou. První hot hatch byl v podstatě první Golf GTI, který neměl 500 koní. Vážil málo a byl zábavný. A to je taková esence hot hatche. Pro mě osobně Subaru, který má 300 koní a je hatchback, už není hot hatch. Je to něco víc. Správný hot hatch by měl být lehkej a neměl by mít nesmyslný výkon. Což tohle v základu splňuje. Tohle má v základu 141 kW, lomeno 192 koní, stejně jako dneska už legendární Corsa OPC, která byla jeden z nejlepších hot hatchů své doby. K tomu váží 1260 kg, takže další atribut toho, že to je dobrý hot hatch, splňuje. No a pak má motor, který za to stojí. Jo, najdeme tady 1.8 EA888. Motor, který je nechvalně proslulej tím, že nefunguje, rozbíjí se, připejkají se písní kroužky a všechny další ostatní bezvadný srandy. Jenže tohle je třetí generace, vyráběná od roku 2011 s označením DEJA. Deja, Deja, whatever. Každopádně tohle má už vyřešený všechny problémy, které měly předchozí generace a dostáváme se do stavu, že máme motor, který by se dal velice jednoduše označit jako spolehlivý. Měl by bez problémů najet 300 000 km jenom se základním servisem, což spousta normálních motorů dneska nedává. Rozvody vydrží 200 000 km a pokud nebudete blázen a nepojedete podle předepsaných servisních intervalů na výměnu oleje 2 roky nebo 30 000 km, tak se nemusíte ničeho bát. Protože upřímně, 30 000 km na výměnu oleje není OK v žádném autě a nikdy nebude. Takže pokud olej budete měnit po nějakých rozumných 10 až 15 000 km, tak můžete mít jistotu, že ten motor si bude vyloženě hovět. EA888 Deja má spoustu vychytávek. Má lehčí blok motoru, má lehčí klikovou hřídel, má nový písty a má nově vyřešený písní kroužky, což byl hlavní problém u předešlé generace. Kromě toho má klasicky variabilní časování ventilů a variabilní nastavení vaček. Prostě všechno, co byste u rozumného moderního motoru čekali. Důležitá informace u tohletoho kousku je, že to je facelift. A to je vlastně zajímavější verze. A pre-facelift je něco, co sice bylo cool, ale kluci ze Seatu velice rychle zjistili, že ne úplně tak moc. Pre-facelift měl totiž pod kapotou 1.4, která byla vytažená díky kombinaci turbo a kompresoru
na 180 koní. Což nezní vůbec špatně, ale rozhodně to nemáte potenciál z toho vytáhnout něco zajímavějšího. Tady je 200 kW, to z té 1.4 úplně nevykutáte. A o co hůř, byla spojená se 7-stupňovou automatickou převodovkou DSG, která sice řadí rychle jak bejk, ale opět se dostáváme k jádru pudla, a to je, že to má být hot hatch. Hot hatch nemá mít automat. Hot hatch je použitelný auto pro zábavu. A i když automat může být zábavný, tak prostě manuál je ta správná esence, kterou bychom v tomhle autě chtěli najít. Tady máme 6-stupňový manuál, který řadí, no, řadí jako 6-stupňový manuál. Řadí tak rychle, jak řadíte vy. Dráhy jsou krátké a řadící páka je ku podivu hrozně krátká. Možná bude vidět na kameře, že opěrku mám nahoře. Z jednoho prostého důvodu. Když si jdem dolů, tak musím mít ruku takhle, aby jsem byl schopný řadit. A to je něco, co mě upřímně nebaví. Docela mě překvapuje, že ta opěrka má úplně stejný design jako v jedničkový oktávce. Trochu si myslím, že nejostřejší Seat by si zasloužil trošku lepší design. A tímhle způsobem to jde vlastně s celým designem interiéru. Není prémiový. Jsou tady tvrdý plasty a v podstatě od originálního to odlišuje jenom pár malých odznáčků Cupra. Najdete ho na řadící páce, najdete ho na volantu a samozřejmě volant je o trochu agresivnější. Tady je přešitej do Alcantary, proto mám rukavice. Ale jinak zbytek je sériovej Seat Ibiza. Což na jednu stranu může vypadat nesmyslně, na druhou stranu to dává perfektní smysl. Opět se vracíme k tomu, co by měl být hot hatch. Ibiza Cupra totiž stála nová 450 tisíc. Opět se dostáváme k tomu, co je hot hatch. Hot hatch je ostrý auto pro lidi. Kdybychom tady měli luxusní materiály a všechno bylo překopané, tak sice máme auto, který je luxusní, ale nestojí 450/500 000, ale stojí milion. A aut, který stojí milion a jsou ostrý, je spousta. Aut, který koupíte dneska za 300 tisíc a jsou ostrý, tolik není. A že tohle, zvlášť tohle konkrétní, umí být doopravdy ostrý. Tady máme speciální tlačítko Sport, který když zmáčknem, stvrdne podvozek a hlavně to začne střílet do výfuku. Což není zase záležitost, kterou najdete v sériový, je to výsledek toho, že tady je upravený software. Každopádně u vyšší výbavy, u příplatkový, tady bylo právě tlačítko Sport, který primárně přepíná podvozek, který z relativně měkkýho dělá příjemně sportovní. Podvozek, i když není ve sportovním nastavení, není nutně měkký. Je příjemně tvrdý, ale opět tady se nebavíme o úplně sériovém stavu. Každopádně, tak jak je to nastavený v tomhle autě, si myslím, že to je ideální, protože nerovnosti to hladí velice příjemně a v zatáčkách drží tak, jak bych si přál. Pro mě osobně výhodou, že tenhle interiér sdílí spoustu věcí s originální Ibizou, je, že tady najdete spoustu fyzických tlačítek. Když si budu chtít zapnout vyhřívání sedačky, se nemusím koukat a tady to zmáčknu. Když si budu chtít zapnout klimatizaci, nemusím se koukat, otočím čudlíkem a mám nastaveno. Jo, i když je to z roku 2016/17 a má to dotykový displej, tak je tady všechno, co potřebujete, pořád na klasických tlačítkách. Což je skvělý, protože se to auto ovládá mnohem líp, než když tady máte nový obrovský displej, kde ovládáte všechno. Když už jsme u interiéru, tak by měla dojít řeč na sedačky. Možná, a teda já upřímně bych čekal, že tady budou nějaký skořepiny, že to bude o trochu víc nekompromisní. Bohužel tady jsou normální, o trochu sportovnější sedačky, které mají boční vedení,
je nastavený pravděpodobně pro trochu větší lidi, protože mě tady pořád chybí kus k tomu, aby jsem vyplnil sedačku. Boční vedení dole je taky, ale cítíte z toho, že to nejsou úplně nejostřejší sedačky, které byste tady mohli mít. A za mě osobně nejsou tak utahující a pevný, jak by jsem si představoval. Takže za mě první věc, kterou bych v takovém sedátu udělal, je, že by jsem si sem dal nějaký skořepinový sedačky, který by v zatáčkách držely o trochu líp. Do kufru pak něco nacpete a dozadu se reálně posadí dva dospělí lidi. Víc už bych jich tam necpal, protože to už nebude nutně pohodlný. Výhled je z auta výborný. Je to prostě klasický Seat Ibiza, takže na normální popojíždění je v pohodě. Jedna osmička je motor, který si pápne nějakých 7-8 litrů na 100, když si budete jezdit opatrně. Když na to budete šlapat, tak si pápne přes 10 litrů, úplně s přehledem. Já teď mám aktuální od startu nějakých 10,5 litrů na 100 a dlouhodobá je v tomhle 8 litrů. Což zase oproti nějakému naftovému motoru může vypadat jako ohromně, ale počítejme s tím, že tohle má 200 kW a nabízí to jistou zábavu. Což prostě naftový motor, který jezdí za 4, bude dělat horko, horko těžko. Když s tím budeme jezdit svižně a pojedeme opravdu na limitu auta, tak zjistíme, že nám tady možná chybí samosvor. Jo, nemá to samosvor, má to XDS, což je seaťácká náhrada samosvoru. Je to takový chytřejší ESPčko, který se v zatáčkách snaží rozdistribuovat ten výkon o trochu líp, než kdyby tam nebylo vůbec nic. Není to samosvor, ale upřímně, dostat se na limit auta, kde tohle poznáte, znamená, že jedete fakt pilu. Takže ano, můžete to poznat. Stejně tak pravděpodobně reálný problém nebude, že tady nemůžete vůbec vypnout ESPčko. Jasně, bude to znamenat, že asi nebudete moct projíždět zatáčky pod liftoff oversteerem. Ale zase se bavíme o tom, že to není závodní auto. Maximálka je v originálu 235 km za hodinu a z 0 na 100 se dostanete ve 141 kW verzi za 6,7 sekundy. To není vůbec špatný a rozhodně vám to bude stačit pro to, abyste si užili víkend. Řízení je pak příjemně tuhý. Nemám z něj pocit, že by bylo přeposilovaný. Vzhledem k tomu, že jezdím s autem bez posilovače, tak to znamená docela dost. Je příjemně přesný a v tomhle konkrétním autě velice příjemně cítíte, co se děje pod váma. Vepředu v originálu najdete 310 mm kotouče a vzadu jenom 230 mm. Každopádně v tomhle konkrétním jsou Ferodo 2500 a to auto brzdí kontinuálně, přesně, brzdový pedál je příjemně tvrdý a brzdy nepískají. Takže nemůžu si stěžovat i kdybych chtěl. Zvenku má pak samotný Seat Ibiza jednu ohromnou výhodu. Oproti normálním horhečů je v sérii nenápadný. Když budete mít sériovou Ibizu v nějaký černý nebo bílý barvě ve verzi Cupra, tak to pořád bude vypadat jako normální, nezajímavý hatchback. To, že pod tím je jedna osmička, co dělá skoro 200 koní, moc lidí nepozná. Takže je to rozhodně zajímavá záležitost, pokud přemýšlíte nad tím, že byste si pořídili sleepera. No, a pokud se vám sleeper nebude líbit, tak na to je spousta dalších doplňků, který z toho udělají velice zajímavě vypadající kousek. Tady vzadu máme křídlo, vepředu máme splitter a celkově na první pohled je vidět, že tohle auto je o trochu ostřejší. Mně upřímně se líbí. Mně upřímně docela baví. Vizuálně je to prostě něco jiného než taková ta klasika evergreen českých silnic, což znamená Golf a E46. Má to duši, má to koule a ukazuje to, že kluci ze Seatu pochopili, co má být výsledkem domácího úkolu. Jasně, že pokud budete hledat auto, který by mělo mít 300 koní, tak budete smutný.
pokud budete hledat hot hatch, tak budete velice, velice spokojený. Problém je, že i když se tady nedá úplně vypnout ESPčko, tak když si ho přepnete do sportovního režimu, tak to auto může být těžce ředitelný pro neskušeného řidiče. A to ve výsledku znamená, že najdete spoustu bouraček nebo dovezených stočených aut ze zahraničí. Takže pokud si budete kupovat auto na vlastní pěst, tak si ho projďte CBI. Tohle jsme našli na CBI. Takovýhle se dalo koupit. Když byste si auto kupovali a šli na CBI, tak použijte slevový kód David Skarda. S ním ušetříte stovku. A to už se vyplatí. V dnešní době se pak prodává někde okolo 300 tisíc, což je už sakra zajímavá cena v kontextu toho, co za to dostanete. Kdybyste si chtěli koupit takovouhle Ibizu a nechtěli řešit nákup na vlastní pěst a chtěli mít auto, který vám přivezou před barák a je v absolutně perfektním stavu a máte na to 6-měsíční záruku a 14-denní možnost auto vrátit, tak skočte na carvago.com, kde takovou Ibizu najdete. Funguje to jednoduše. Carvago za vás auto prověří, prověří ho online, to znamená v registrech, jestli bylo stočený, jestli bylo bouraný, prověří ho offline, to znamená pošlou experta, aby se na to auto dojel podívat a teprve v tu chvíli, kdy je v pohodě, tak vám ho přivezou. To znamená, čeká vás příjemnej, bezpečný nákup. Na Carvago můžete použít taky slevový kód David Skarda, se kterým ušetříte 4000. Takže pokud nad Carvagem přemýšlíte, tak si tenhle kód zapamatujte. Protože 4000 na zemi jen takhle že nenajdete. Tohle je auto, který v některých recenzích dostalo 6 bodů z 10. A já si myslím, že to je opět z jednoho prostého důvodu. Protože člověk, který to recenzoval, očekával něco jiného. Nevím, co přesně očekával, ale pokud bych recenzoval hot hatch, tak tomu z podstaty nemůžu dát 6 bodů, protože to dělá přesně to, co hot hatch dělat má. Je to malý, použitelný, civilní, ostrý, levný. Nemůžete přece hot hatchi strhnout body za to, že má levný plasty. Je to hot hatch. Já osobně jsem z toho nadšený. Protože to dělá přesně to, co říká, že to bude dělat. A dělá to dobře. Dělá to zábavně. A jestli má mít Golf GTI nějakýho moderního nástupce, tak Seat Ibiza z roku 2016 jim bez pochyb může být.